Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošle tam suba výšek. Díky. Xeroga. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. A dnešní videjko bude ne gameplayový, ale spíš takový kecací. Koukám, že mám tady extrémně povolený šroub na mic standu. Doufám, že mi neupadne mikrofon uprostřed videa. Každopádně dneska se podíváme na takovej nešvar, který se mi stává v posledních pár týdnech, párkrát se mi to stalo. Uh, takhle. Hold hmm. bohužel fakt je ten, že čím známější nebo čím větší je v podstatě jedno, jaký content creator je, tím víc se najde lidí, který naplňuje prostě vlastně to, že budou tady tomu content creatorovi škodit. Je úplně jedno, jestli to jsem já, jestli to je Mart, jestli to je nějaký další blicovej, Content Creator, jestli to je PC od Content Creator, jestli to je ne herní Content Creator, prostě eh, lidi mají takovou příjemnou vlastnost, že prostě pokud se někomu daří, tak se mu to snažím skurvit. A <kým> eh, bohužel teda tady to jednoho dne muselo přijít i na mě, dělal jsem je to dřív, ale za poslední třeba měsíc je ten výskyt tady těch eh, strand o dost, o dost větší. Samozřejmě mluvím o lidech, normálně v tanku, v tancích, který naplňuje to, že prostě vezmu svůj tank a celou bitvu budu vyblokovávat, vytlačovat a znemožňovat hrát uh, mě. Řeč je o tady, um, tady tom, tady tom, tady krásným, o tady tom krásným CDAčku. A Dostalo se ke mně, to je asi docela cool disclaimer tady říct, dostalo se ke mně a pravděpodobně to bude i pravda, že tady ten účet, na který se teď díváme, který bude dělat ty brikule, tady ten Poup 273, těhovínko 273, že tady ten účet byl údajně hacknutý. Je z Oxygenu, což víte, že je docela velký klan, Dostalo se ke mně pak screen, tady ten, tady ten hráč měl deputy lídra, to znamená, že měl pravomoce na vyhazování členů. Dostal se ke mně pak screen, kdy ten klán byl uh, vlastně povyhazovaný kompletně všechny lidi, který mohl ten daný člověk vyhodit, tak vyhodil. A což docela sedí k tomu, že ten účet byl nějakým způsobem napadený. Nedávejte nikdy nikomu svůj login. A pokud k tomu člověku nemáte opravdu důvěru, pokud to není nějakým způsobem třeba váš kamarád, nebo ne, vůbec nedávejte nikdy nikomu svůj login, pak se může stát něco, něco takového. Takže v tomhletom videjku nebo tady v této bitvě úplně nemůžeme blamit toho reálního ownera, tady toho účtu. Pravděpodobně se mu tam někdo naboural a ten daný člověk bude dělat tohle? Úplně celou bitvu. Um, co na to říct? Uh, já takhle. Asi pravděpodobně ty lidi čekají, že já, protože tohle bylo samozřejmě hraný na streamu, pravděpodobně lidi čekají, že já, nevím, se tady rozbrečím, půjdu tamhle do kouta, schoulím se tam do klubíčka, budu tam brečet na zemi, jak jsou na ně všichni zlí. Uh, realita je taková, že uh, to je content. Tady to je content. Pokud už se někdo tady. Prostě najde, který má potřebu dělat. Tady to píše, dáme sex, to je haha xd a podle způsobu psaní, nevím, týpečkovi, buď tak třeba 8 let, nebo to je jenom prostě primitiv, jedno z toho, jedno z toho prostě to bude. A realita je ovšem taková, když mi tohle to někdo udělá, že to je content. Je to content na stream, je to content na klipy, který pak může novin uploadu na klipový kanál, je to content na momenty, z kterých pak může novin editovat momenty. A Uh, Mně to nějakým způsobem neublíží, pro mě to je jedna bitva prostě z milionů. já za den zahraju dalších 50 bitev, kde už pravděpodobně se mi, se mi nic tak, tako, takového nestane. Um, jo, prostě v podstatě tady se v tom replay nebude dít celou dobu nic jiného, než že uh, tady ten člověk bude dělat uh, tohleto. Um, Ukážeme si ještě jednu bit, jo, jako tady prostě fakt jako celou bytu, tady jsem se mu nějakým způsobem se mi povedlo mu ujet, protože uh, mám prostě věž, uh, líp se mi manévruje. Bohužel on zrovna s tím CDáčkem, CD, CDAčko je extrémně pohyblivý tank, uh, on prostě může, má lepší obratnost než já. Ale v podstatě tady to bude už jenom uh, úplně to stejný, tady se si dám nějaký nějakej damage, do něčeho mála. Bohužel za chviličku tady umřu, protože prostě frér dělá tady tuto. Ale v pohodě, nevadí. Stane se. Jedna bitva, OK, ale potrolil se tohle tamto. Ale kluči nám měl očividně radost a udělal jsem mu radost. V podstatě já jsem svůj účel splnil. A že to byla jedna bitva. Všem, co se nestalo, tak hned druhou bitvu tady na dolech jsem ho potkal znovu. Tentokrát má OPVZ, to je velmi pohyblivý TDčko, už pohyblivost mi krásně, jehož pohyblivost mu krásně umožňuje vyblokovávat mýho málo pomalého čísora a tady se bude dít nejmlich to stejný hráč hovínko 273 a nebo údajně napadený účet hráče Poop 273 a teda Frér dělá úplně to stejný um, nevím jestli to má jak cenu komentovat dál je to, je to uh, docela smutný um, nicméně Nicméně, jinak, jo, zase tady v té bitvě se bude dít úplně to stejný a já to tady prostě můžu asi nechat. Um, nicméně, CC před měsícem se mi stalo v podstatě to stejný v klipu, který vám teďka ukážu. A, ah, ok, tak jo. Tak jo. Tak zdravíme ještě kluky z Next Genu. A díky za ten replay. Bude je fajn, a mi tak hráče, velká parádička. A ah, a cash, no zdravíme kluky, zdravíme kluky. Jo, český hráči jsou fajn, No? Takže tady jsme viděli opět dalšího pana hrdinu. Je teda obrovsky zajímavý, že tamto byl Next Gen, tohle je Oxygen. Hmm, pokud je tu třeba někdo z tady těch klanů, um, asi bych možná zapřemýšlel zdali, Uh, takhle jednou se dostat může, ale že by těch lidí bylo víc, a pak se vlastně k tady tomu celému uh, se pak stal jako je Shitstorm, kde jsem byl pozvaný na Next Gen Discord a nadávali tam do mě, jak jsem si mohl dovolit reportnout heklej uh, účet. Um, já totiž chci ještě říct jednu věc, um, jsou určitý pravidla v té hře EULA. Uh, který prostě mus, musíte respektovat. Patří mezi ně například sdílení účtu, patří mezi ně verbal abuse, to znamená nadávání v chatu, proto hraju si s vyplým chatem, protože chat je tak strašně toxický místo, že prostě já to nemám jako zapotřebí vůbec. A pak samozřejmě tady tohleto. Pokud uh, se potkáte, nebo pokud se setkáte v bitvě s něčím takovým, že vás buď někdo vytlačuje, nebo vám někdo fakt nějak extrémně nadává, vy máte jednoduchou možnost. Uh, a většinou to funguje. A pokud vám někdo nadává, vy si uložíte replay a pošlete ticket. Ticket normálně na support, najdete si tam vaší kategorii, co se stalo a vyplnění ticketu vypadá nějak takhle. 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 Tak, Ticketos. Tak, replayos, tak, pojď Jefe, pojď Efe do mě, pojď, další blokovačky. Takže, uh, takhle se dá vyplnit ticket. Co se nestalo, uh, nebo takhle, pokud, já uh, ještě nějak vysvětlím, jak fungují ty tresty. Uh, pokud se setkáte s někým, kdo vás nějakým nějakým šlem způsobem uráží, VGčko to řeší tak, že zablokuje dotyčnému účtu chat. E, když chce dotyčný účet potom buď napsat zprávu, nebo by hodit třeba za takovouhle atak reakci, nebo potvrzuji, nebo jakoukoliv jinou reakci nemůže, zastaví se mu tank a vyskočí mu varovná tabulka, byli jste zabanováni do a pak tam máte důvod. Pokud se vám stane něco takovýhleho, Uh, že vás někdo třeba vytlačuje nebo něco takového. A jinak tady ten screen, co vám ukážu, je ten hráč s tou M60 na tom uh, Middleburgu. Uh, já si tady jenom otevřu takhle uh, screenčotí jeden a ukážu vám, co se stane, pokud uh, vy pošlete ticket. Ať, uh, pardon, pardon. Vypadá to nějak takhle. Dotyčený člověk, ten hráč s tou M60, pak potom později ten den posílal na nějaký Discord, ke mně se to dostalo, protože já mám prostě lidi všude, že uh, frér dostal ban, že dostal ban na účet a le leží to bylo na účet, nemohl se ani přihlásit do té bitvy. Uh, je tady datum. Co já tím chci v podstatě tady tím celým říct? Pokud je tady někdo, pokud se na mě kouká někdo, kdo má v plánu nějak takhle vytlačovat nebo něco takového, prostě... Dělat takovýhle věci, tak bych vám jenom řekl rád několik věcí. Za prvý, pro mě to je content. Jak už jsem řekl, a moji editoři z toho udělají videa, streamy, a, takže v, jako ke, ke konci dne na tom doslova reálně vydělám reální peníze. Protože je jako tohle je něco toxicitého, lidi baví, a pokud novin vydá, momenty jenom s těma těma blbečkami, jakože se mi to už stalo moc krát, toho, materi toho materi materiálu je hodně, ty momenty budou mít veliký úspěch. Dál, pokud to máte v plánu dělat, hle, dělejte to úplně klidně, ten tiket jste viděli, jak dlouho jsem ho vyplňoval, cca, část tam byla zrychlena, takže cca dvě minuty, jen dvou minut já pošlu tiket a váš účet bude pravděpodobně zabanovaný. A bany ještě fungují tak, že pokud se vaše prohřešky opakujou, tak se Uh, ta délka toho banu násobí, může to být nejdřív třeba den, pak týden, ale pak jako klidně může přijít ten permaban. Tudíž, jo, klidně to dělejte, doslova tím dáváte content, videa, klipy, momenty a s největší pravděpodobností, pokud já vyplním ticket a jakože já si s tím tu práci v úzovkách dám, to je pro mě to nejmenší, uh, vy přijdete o účet, jestli to bude opakovaný. Pokud to nebude opakovaný, přijdete o účet na třeba několik dní. Uh, takže tak. Takže, uh, já jsem právě, já jsem přemýšlel, jestli tady to videjko vůbec dělat, um, jo, je to takovej, rozhodně to není jako z důvodu, že bych neměl content, um, já jsem fakt jako přemýšlel teďka dva dny, vydat to video, nevydat to video, prostě bude to mít nějakou vlnu toxicity, jako za následek, budou to lidi dělat víc, nebudou to dělat víc, hele, nevím. Um, to, co se stane, když mě bude někdo stream snipovat, jsem vám právě řekl, já na tom v podstatě jenom viděl, mně to bude stát jednu zkaženou bitvu, ale vydělám na tom content, plus ještě tady samozřejmě riskuje ten riskujete ten baník, a což, jak jsem vám na screenu ukázal, prostě funguje. A pokud vám někdo dělá tohleto, tak v podstatě není možnost, že by ten hráč byl bez trestu. Ačkoliv, VGčko si můžeme myslet, jako že jakákoliv společnost, některá forma podpory, některé kategorie podpory, když se třeba ptáte na nějaké otázky, že vám třeba nevím, uh, zmizel tank nebo něco takového. Občas to trvá, ale když už přijde na takové tresty, tak VGčko si dává sakra záležit, aby ten hráč, ten, aby ten poškozený byl spokojený. To znamená, uh, mně potom přišel mail, jo, dobrý hráč byl prostě potrestaný nenapíšou vám přesně jak, ale napíšu vám, že byl potrestaný a teď už víte, jak se rozdávají tresty. A, takže tak, jinými slovy, kdyby tady byl nějaký opravdu odhodlaný stream sniper, já vás prosím, dělejte to klidně dál. Dělejte to klidně dál, já na tom jenom vydělám. A vy na tom jí jenom ztratíte. Takhle to funguje, je to takhle jako, tohle to je ta miskavach. Tady budu já, tady bude člověk, který mi to bude dělat vždycky, v každém jednom případě. Takže tak. A to je v podstatě všechno. A tady asi jako už není zajímavého. Prostě Ferre to bude dělat do konce bitvy. Za chvilku tady umřu. A on si pak pravděpodobně napíše nějakou perličku do chatu. po té bitvě asi stál kalhoty. Chytil klacek do pravé ruky a pomalu pohyboval nahoru a dolů. Nebo nevím, nevím, jako pravděpodobně, ale to... To bylo to, co ho rajcuje, tady, tady ty dvě bitvy, které jsem vám ukázal. No, každopádně. A Nedělejte to, nedělejte to, je to známka ubohosti a většina content creatorů se na to poznese, většina content creatorů na tom vydělá, protože to je prostě content, je to content, to, už jsem to řekl moc krát tady za to videjko a uh, v podstatě jediný tratní na, na tom budete vy a dřív, dřív nebo později nějaký ten horší postih na ten účet přijde, protože uh, ta historie těch banů se prostě čítá docela dlouho dozadu. Um, je to samozřejmě na každém z vás, jestli jestli je tohleto vaše náplň života někomu dělat zle uh, ve videohře, Hele, go for it, go for it, mě se svět nezhroutí a, a nakonec z toho vždycky vyjdu jako vítěz. Takže tak um, to bylo videjko o prostě největších zmrdech samozřejmě, uh, možná tady bude někdo, kdo zná fuzera. Fuzero je český tankový, uh, od PC tankový content creator, který měl úplně skvělou sérii Největší zmrdi, kam právě uh, dával replay a komentoval uh, replay, kde přesně lidi dělali tady tohleto. Um, ta série byla úspěšná. Na právě náměty tady té Fuzerovo série uh, jsem si řekl, že vydám tady to videjko. Pokud se to bude opakovat, pokud budu mít víc takových incidentů, hele, nemám problém vydat další videjko, zase vám to ukázat, zase na tom z Farmity Views a v podstatě z toho opět vít jako vítěz. Takže tak, předpokládám, že nikdo s mozkem, nikdo normální člověk, který se nemá potřebu kompenzovat jeho jako zbytečný irle život, tady to nemá potřebu dělat. Věřím tomu, že drtivá 99% lidí, co kouká tady na to videjko, tak kroutíte hlavu a říkáte si, proč by to někdo dělal? Já vím, já vím, uh, neříkám, že prostě uh, jste nějak jako tady, nebo je mi jasný, že uh, procent toho hráčů, který jako budou dělat něco takového, je mizivý a právě proto procento z vás, z vás jako uh, záškodníků, hele, go for it, uh, případně se tady uh, na sebe můžete podívat v nějakým dalším videjku. Já teď doufám, že to lidi nebudou dělat jenom proto, aby se dostali sem uh, do nějakého videa a pravděpodobně už nebudu dělat další video, dopředu říkám, uh, pokud to bude na streamu, vyplníme si tiket, já se tomu zasněju, vzniknou z toho nějaký klipy, pak z toho vzniknou třeba nějaký momenty, ale to je tak nějak jako všechno, co to bude mít za následek, mimo to, že si budete muset expit nebo scháně nový účet, takže tak. To bylo všechno z tohoto videjka, bylo to něco trošku jiného a um, možná se to někomu z vás třeba to videjko jako nebude úplně líbit, nebo jste čekali něco jiného, ale já jsem ho chtěl udělat, takže tak a zítra už klasicky uh, zase normální, uh, ať už tankový, a, nebo jak, ať už gameplayový, nebo nějaký Kecací videjka, ale o tancích jako jste zvyklí. Jak můžete si všimnout, že posledních pár dní, grandím dvě videa denně plus streamy, opravdu se snažím ten YouTube milkovat, opravdu se snažím růst, takže budu moc krát rád, pokud dáte odběr na tady tenhle ten kanál. Se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa a streamy. Videa, dvě videa skoro každý den, streamy skoro každý den. Já si myslím, že pokud chcete pořádnou dávku blicového kontentu, tak. Uh... Právně není lepší možnost. Tak jo, díky moc, mějte se a uvidíme se další videjka, nebo zatím ahoj.